Krásný den, milí diváci. Dnes vám představím nesmírně zajímavou ženu, doktorku psychologie Veroniku Neumanovou a také duchovní průvodkyni. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den, děkuji. Moc se těším na téma, o kterém si, o, to bude více témat, o kterých si budeme povídat. Když jsem viděla knihu, kterou jste napsala, Konec utrpení, v rodinách a vztazích, tak mě to nesmírně nadchlo. Říkám, jo, to je něco pro naše diváky. A vaše první kniha, Strach z opuštění, další úžasné téma, o kterém se dá mluvit hodiny, tak jsem říkala, já to úplně musím pozvat. Stojí, co stojí, protože to jsou takové témata, které jsou věčné, věčné a hlavně potřebné. Ano. Takže buďte u nás vítáno. Děkuji za pozvání. A teď jak přemýšlím, čím začneme? Možná vašimi zkušenostmi z dětství nebo vůbec ze života? Tak v podstatě já bych řekla, že duchovní cesta mě provází už od malička. Moje první vzpomínka je zhruba ve věku 4 let a postupovalo to dál, s tím, že já jsem se už opravdu ve 14 letech rozhodla, že budu studovat jednou psychologii. Takže od 15 let jsem začala pomáhat, nejdříve jako dobrovolnice vlastně dětem i dospělým, kteří potřebovali pomoci. A pak jsem se dala po gymnáziu na cestu psychologie, vystudovala a duchovní cesta se mnou byla pořád. Pak vlastně od 18 let jsem začala s jogou a s meditacemi, to už je vlastně přes 15 let, co to dělám. Dokonce jsem i na čas zabrouzdala do vědecké dráhy, ale tam jsem po pár letech opravdu zjistila, že je to na mě příliš tvrdé, že, mm -hmm. že to úplně nerezonuje s tím, co bych chtěla dělat. Takže v podstatě já ve své práci kombinuju psychologii s, s tím přesahem. Hodně se věnuju právě rodové zátěži a způsobům, jak ji překonat. A o tom se svou dneska budeme bavit, protože určitě vaše životní zkušenosti a zážitky vás k tomu inspirovaly, abyste studovala psychologii. protože jsem si říkala, um, je dobré umět druhým poradit nejenom skrze vlastní zážitky, ale skrze to, co se člověk naučí někde a, a pochopí. Ano, v podstatě já i v té knize píšu, že mezi psychologie je spousta zraněných lidí, možná proto nebo právě proto se k tomu cítí být vedení. My jsme všichni zranění, hmm. akorát oni to řeší. <laughs> no <laughs> Každopádně, to je určitě dobrý, dobrá vloha, vlastně pro to lidem umět pomoci z vlastní zkušenosti, protože pokud přijdete za někým, tak je důležité, abyste cítila, že ten člověk vám rozumí, že tam opravdu sedí a ví, no. o čem mluvíte. Přesně. Téma utrpení je velmi náročné a vše obsáhlé. Jak vy vnímáte vůbec téma utrpení? A určitě jste přemýšlela, jak vlastně najít cestu ven z toho, jak to skončí. Mm. Takže co je pro vás téma utrpení? Jak to vůbec vnímáte? Jaký no. to má úkol v našem životě? Já bych řekla, že téma utrpení je v podstatě hodně subjektivní záležitost, mm. protože je to opravdu o úhlu pohledu. Proto vlastně vznikla tato kniha. Aby si lidé uvědomili, že když mm. na to budou nahlížet z perspektivy smyslu, to znamená, že to, že jsem se narodil do určité rodiny, má smysl, mm. že za prvé je to důležité pro moji cestu, pro moje zkušenosti, abych já rostl, protože proto jsem tady, abych se učil a procházel určitými lekcemi, a zároveň je důležité se na to dívat i z perspektivy, že přicházím posunout dopředu to, co v předchozích generacích nefunguje, protože se rodíme do té konkrétní zátěže, konkrétní rodiny. Takže to, to utrpení je vlastně hodně o tom, že lidé k tomu přistupují velmi osobně. Nemají tam mm -hmm. schopnost nazírat na to s odstupem a dotýká se jich to velmi osobně. Proto vlastně v té knize vysvětluji, jak fungují projekce, takzvané projekce, kdy si vlastně zranění lidé, zranění z původní rodiny projektují do druhého svoje vlastní prožitky a zkušenosti a nenazírají tak tu realitu takovou, jaká je. A platí to i z druhé strany samozřejmě. Takže ten prostor, který se pak vytváří mezi nimi, není realita. Je to iluze. V podstatě to, o čem mluví všichni velcí učitelé. To je nesmírně důležité téma. Já ještě divákům ukážu na kameru vaši knihu aby věděli, o čem se tady povídáme, aspoň teda věděli o bálku. Hmm. Začnu tím, že teda vy jste řekla nesmírně moudrou věc, že utrpení je relativní. Já znám lidi, kteří ve stejné situaci nebo ze stejné situace, z jedné situace mají radost a ti druzí ze stejné situace mají utrpení. Hmm. A teď si říkáte, jak je to možný, že ten jeden se tím nabíjí a má z toho radost a ten druhý strádá. A vy jste říkala jednu vlastně mudrou věc, nebo druhou modrou věc, že je to o emocích a o velmi subjektivním úhlu pohledu. To jste určitě luštila. Jak je to možný, že z jedné situace jeden těží a má z toho radost a druhý strádá. Proč ten druhý, když vidí, že ten se z toho raduje, to nedělá taky? Hmm protože vlastně hodně moc záleží na tom, co si kdo nese uvnitř. Záleží na emočním zranění, které ten člověk má. Proto v některé situaci se někdo může cítit třeba odmítnutý nebo zrazený. A vlastně je to o tom, že si bereme pořád do kolečka věci, které se nám dějí osobně. Proto z toho nedokážeme vystoupit to utrpení, jak jsme se bavili, že je relativní. Tak ono je hodně skutečné. Ono to tak musí být. Jinak samozřejmě bychom nemohli projít lekcemi. Nikdo by to nebral vážně, ono to musí být. Co nejvíc reálné a taky je. Ona je to na jednu stranu iluze, ale na druhou stranu je to tak jako přesvědčivá realita spousty lidí. Včetně mě, já vlastně taky ze začátku jsem trpěla. Já jsem si to brala osobně, než jsem prozřela a uvědomila si vlastně, oč se tady jedná a dokázala tam najít ten odstup. A to je vlastně to, co já teď předávám druhým lidem, aby nalezli to samé. Protože když je uvnitř klid a smíření, vyrovnání se, zahojení bolesti, tak vidíte svět kolem sebe úplně jinýma očima. Čili vnímáte, že utrpení je určitý očistný akt našich nějakých minulých prožitků nebo nějakých struktur, vzorců, které třeba by tam vůbec nás nemuseli být. A když vlastně my si skrze to utrpení, to, očist, Tou, tím projdeme, počistíme nějaký ten vzorec, který tam je navíc, nebo, nebo který je e, reakce na nějakou akci, tak pak z toho můžeme vystoupit, když si projdeme tím utrpením. Spíš bych řekla, že z toho můžeme vystoupit poté, co si uvědomíme, že situace se nám opravdu nedějí náhodně, že to má smysl, že to, že si přitahujeme do života určité situace, osoby a stále no. stejná témata. Je vlastně velmi smysluplné, protože záleží na tom, co si neseme uvnitř. A to je jako magnet, který k nám přitahuje osoby, situace pořád dokola. Až se člověk začne ptát, proč se mi to pořád do kolečka děje, proč nejsem šťastný. Mm -hmm. Když teda uděláme ten první krok, že zjistíme, proč trpíme, tak někdy to nestačí. Je třeba se podívat ještě mnohem víc do hloubky. Mm -hmm. Najdeme v dětství spoustu věcí. Co potom s tím? Zabývat se dětstvím? Zpracovávat to? No, spousta lidí se bojí, že potom to sklouzne k takovému tomu neustálému probírání se nějakými mm -hmm. tématy, že v tom uvíznou, ale tak to není. Ono vlastně je to o tom pochopit principy, pochopit ano. rodovou zátěž. To nekončí otcem a matkou, to pokračuje dál. Mm -hmm. A vlastně častokrát tam nalezneme nějaké téma, které mělo zásadní vliv pro rodinu. No, třeba proto, zásadní vzorec. Přesně tak. Třeba se tam stalo něco tragického, třeba v generaci 3-4 na kdy mohlo umřít malé dítě a srdce matky se zavřelo. A od té doby vlastně každá další generace trpí nedostatkem citu a lásky a pochybuje o sobě. Takže vlastně my můžeme dát tomu předkovi pozornost, můžeme tam zahojit ty energie, které tam zůstaly nedořešené, protože častokrát, když se něco takového dělo, před třemi, čtyřmi i více generacemi, tak se z toho stalo tabu, o kterém se nemluvilo. Mm. Ale ta energie tam je pořád, je nedořešená, proto ona se může projevit klidně i o x generací dál, o čemž už dnes víme díky epigenetice, dokonce i vědecky, že to je možné. Takže už to není nic jakoby, těžko představitelného, uchopitelného. Dá se s tím moc hezky pracovat. Když nejsme schopni to dohledat v nějakých starých historických spisech nebo análech, tak existují třeba konstelace, že jo? Nebo mm -hmm. regrese. Určitě. Určitě ano. A vlastně to se taky stává, že přichází člověk, který ty informace zkrátka neví, nemá, nelze se zeptat, mm -hmm. nebo nemá otevřené příbuzné. To není potřeba. Vlastně já třeba hodně pracuji s fotkami a na mm -hmm. fotkách je to vidět. Tam je přesně vidět energeticky, kdo si nese jakou zátěž, proč tam nefungovaly vztahy, nebo i to, co na první pohled vypadalo úplně jinak. Například, že to, že jsem měl pocit nebo přede měl pocit, že ho třeba příklad táta nemá rád, ve skutečnosti neznamenalo, že ho nemá rád, ale že mm -hmm. si v sobě nesl velikánskou tíži a nedokázal ty pocity dát najevo. To všechno je na fotkách vidět. No teda vy to vidíte, že to normálně, Já to vidím, ne? ano. Asi já to tak. vidím. Doma, je to, to nevidí. Mm. To je velký dar. Je to velikánský dar a já jsem za něj opravdu moc vděčná. Mm. Dobře, takže druhý krok je, když zjistíme, že eh, proč trpíme, nebo že, že trpíme, tak potom proč trpíme. A jak teď z toho ven? Některé rány nebo některé vzorce jsou tak silné, že, eh, že třeba jenom zvědomit si nestačí. Já myslím, že s tím máme všechny zkušenosti, že třeba něčeho se chceme zbavit, nějakého vzorce vlastního nebo rodový zátěže. A tím, že to, to pochopíme, pomyslíme na to, zpracujeme to, tak to často nestačí, ono je to tak zažraný, jak se říká, v každé plunce našeho těla, že někdy potřebujeme odbornou pomoc a někdy potřebujeme zase obrovskou trpělivost, mm. protože zbavit se některých vzorců trvá měsíce, někdy i roky. Co na to doporučíte, nebo co, co doporučujete klientům, když říkají, já neustále trpím pocitem viny a nemůžu se toho zbavit a vím, proč to mám, a pořád, pořád se mi to vrací. A nikdy se pořád jako nikdy se chovám podle toho starého vzorce, který už dávno nechci. Hmm. Znáte to? Určitě ano, akorát u mě je to trošku jiné, řekla bych, protože my vlastně pracujeme, když někdo přichází, pracujeme s tím smyslem. Aby člověk si dokázal navnímat, proč je tady, aby viděl smysl v té existenci i v těch prožitkách, které uh, vlastně se staly. A uh, oni si často lidé dokáží vzpomenout, a vůbec nemusí mm -hmm. být duchovní, mm -hmm. dokáží se vrátit uh, určitým postupem do doby, kdy byli velmi malí ano. Uh, a kdy ještě nenasáli tu rodovou zátěž, a oni si dokáží opravdu uvědomit a vzpomenout na tu autentickou energii, ve které přišli. A v knize o tom i píšu, jak je to vzhledem ke znamením, kdy každá konstelace narození má určitý smysl. Mm -hmm. Například, třeba když vezmeme jenom jeden jediný, tak třeba raci častokrát mm -hmm. trpí v rodině, protože mají pocit nedostatku lásky od matky. Ve skutečnosti ale v tom je ten smysl. Oni přichází, srdce matky otevří. Tím to posouvají dopředu. Takže vlastně... Co se potom děje, když pracujeme z téhle perspektivy? Je to, že lidé najednou tu zátěž subjektivně velmi pocitují sníženou, protože rozumí tomu smyslu. V momentě, kdy rozumím smyslu, tak už nejsem otrokem a vězněm vlastně nějakých svých domělých strachů, pocitů negativních a zátěže. Už, už je to odlehčené, je to odlehčenější a pak vlastně pracujeme s těmi jednotlivými věcmi, které třeba přetrvávají. To, že to tam je, neznamená, že s tím nejde pracovat. Vlastně častokrát, to víte velmi dobře, lidé fungují na bázi domněnek. Oni mm. nevidí tu realitu takovou, jaká byla. Takže mi vlastně, k tomu mi hodně pomáhá ten dar vidět věci, tak jak byly, nebo jak jsou. A můžu je vlastně navést přímo. Přímo k tomu, co je potřeba vyřešit. Takže ta cesta vlastně nebývá tak dlouhá. No... Taky záleží právě na tom, jak, jak hluboký a jak silný je ten vzorec. Tak dejme tomu třeba strachy. Znám lidi, kteří to řeší roky a trvá to, než, než opravdu ten strach ve velkým překonají, protože nikdy přijde podobná situace a zase toho člověka na chvilku přepere. A pro strachy. Jak pracujete se strachama? Jak, no. jak, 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 se díváte na strachy? Ať je to teda z opuštění nebo... nebo... Hmm. No v podstatě kvalitý, jako naprosto rozumím, souzním, ono strašně moc záleží na tom, na tom přístupu a na té technice. Mm -hmm. jo, protože já třeba vlastně, jedna z technik, kterou dělám, já to nazývám tak jako všelijak, jedna, jeden z názvů, který tomu dávám, je prostě emoční hojení, hm. kdy si člověk lehne na dvě hodinky přibližně a já ho navedu na určité místa, Vnímám, které místa jsou důležité, třeba právě pro ten strach, že tam je, nemusí to být vždycky jedna situace, ale mm -hmm. je tam prostě nějaké, nějaká oblast, kam toho člověka navedu a kde uvolníme tu podstatu. A tím, že uvolníme podstatu, tak opravdu se mi stává, že po té technice člověk z 90% už nemá stejný problém. Prostě to funguje. Takže my jsme vlastně probrali první dva až tři kroky, že teda. V podstatě ten třetí nebo čtvrtý krok je to osvobození se, odpoutání se od toho, skrze co trpíme nebo, nebo co nás trápí. A teď je otázka, jak jsem právě mluvila o tom, že některé silné vzorce trvají díl a některé ne. Je otázka, jak moc se tím zabýváme. Že určitě je dobré, se tím opravdu intenzivně zabývat, jakože třeba mít nějaké cvičení a pomáhat si mm -hmm. s tím vzorcem. Mm -hmm. Máte s tím zkušenosti? Jednoznačně ano, ono to je vlastně nezbytná součást. Uh, ono to nefunguje jako mávnutí kouzelným proutkem, no, člověk tomu musí věnovat energii a úsilí. A rozhodně se nevzdat, protože lidi častokrát mi říkají, mně to nejde. Mně ty myšlenky pořád těkají, ale ono to chce cvik a během toho cviku, když to dělám opakovaně, tak to samozřejmě je lepší a lepší. Takže ono nezbytnou součástí, abychom prozřeli, je hledat v sobě vnitřní klid. Nevzdat to. Lidi říkají, že prostě to nejde, že mají stres, zhon, nemají čas. Její. To je pravda, ale přesto vlastně už jenom třeba jednoduchá jakoby rada, jak s tím pracovat. Kdykoliv si vzpomenete, Uvědomte si jenom svůj dech. To, jak dýchám. Protože lidi nedýchají klidně a pomalu. Lidi dýchají zrychleně a když dýchám zrychleně, tak jsem samozřejmě náchylný k tomu, abych cítil podráždění, vztek a mm -hmm. bude to se mnou cloumat. Mm -hmm. A ještě další podstavná věc. Lidi nejsou v sobě. Lidi jsou vně sebe. Buď, buď to, co se děje kolem, s nimi hýbe... Nebo myslí na minulost, nebo na budoucnost, ale vůbec nejsou v sobě a ve svém těle. A když nejsem v klidu a ve svém těle, ano. tak já nemůžu absolutně kontrolovat nic na to, že svoje emoce. Takže další krok, když teda si procházíme léčením, další krok, naučit se poodstoupit. Mm -hmm. Nejenom v té naší situaci, kterou řešíme, ale vůbec celkově náročných nebo, nebo kritických situací poodstoupit a dívat se na to mm. zvnějška nejlépe objektivně, což je nesmírně těžké. Pokusit se. Pokusit se. A ne. muset chtít, protože ano. někteří lidé nechtějí. Jo, jako někteří, být pozorovatelem, um, jak vy říkáte, no, hezky. No, to je potřeba. Prostě mm. i když cítím odpor, mm. nadechnu se a zkusím to. Zkusím vlastně najít důvod. Nevidět to proti sobě, to je další věc, která se pořád opakuje. u to i na sebe. A jak to vlastně uchopit do praxe? No Uvědomit si, že přeci když já jsem na parkovišti, ten člověk mě vůbec nezná, to není osobní. On si odžívá nějakou svoji realitu. Podle toho, co nosí uvnitř sebe, vidí realitu kolem, čili možná ve mně vidí něco, ale to není moje, to je jeho. A tím, že se naučím odstupovat, ale další aspekt, když mám uvnitř emoční zranění, musím si uvědomit, že to, že já se teď cítím ukřivděně, to je zase moje. Jo, to je zase něco, co já nemám uvnitř sebe vyřešené a no, no. musím na to zaměřit pozornost. A proto se mi to vlastně i děje, abych si to uvědomil, že vy známe, jsme si zrcadli všichni na mm -hmm. Byl by to ten poslední krok, jako z té situace, která se děje poodstoupit a být tím pozorovatelem, čili vyhodnocovat situaci, pokud možno co nejobjektivněji, je to poslední krok, nebo tam ještě máte v záloze další kroky, které by jako vedly k sebe léčení a, a, ke spokojenosti, vnitřní spokojenosti a vnitřním klidu. Ono to spíš není návazné, jako krok za krokem, spíš všechny kroky provádíme naraz. Čili díky tomu potom můžeme sami vidět v tom, co prožíváme, že se to mění. Už nepotkáváme mm. tolik těch situací, už tam nejsou tak výrazné emoční zvraty. Takže my sami kontrolujeme svůj pokrok. A mm. možná ještě, co bych určitě přidala, že často lidé, ať už v nemocech nebo v nějakých svých vleklých potěžích, jsou pasivní. Čili vložit tam tu sílu, tu aktivní sílu, tu, tu tvořivou sílu. Protože ji máme všichni uvnitř sebe. To je vlastně i to, co já dělám s lidmi. Aktivujeme společně jejich sebelečebný potenciál, který mm. tam je. To mají všichni. Všichni to můžou mm. zvládnout, stejně jako jsem to zvládla já a už i mnoho, mnoho dalších lidí. Všichni to máme uvnitř sebe. Jenom tomu věřit, že to mám, že skutečně můžu to dokázat. Jak si díváte na karmu? To znamená, že třeba dám příklad. Z hlediska psychologie vnímáte, te, že ten člověk má nějaké vzorce v sobě, nějaké mechanizmy, podle kterých funguje, nějaké rodové zátěže, ale třeba se stane situace, které jsou úplně mimo jeho vzorce, že třeba jede autem mm -hmm. a stane se součástí obrovské havárie a tam mu poznamená život na celý život a no, prostě ho poznamená na celý život. Čili stalo se něco, co bylo mimo jeho současné, jak vědomé, tak podevědomé vzorce. Jak to vyhodnocujete potom, když k vám přijde někdo a řekne: Já jsem zažil takovou a takovou osudovou ránu, nebo to se mi stalo. A úplně to moc nezapadá do jeho kon normálního konceptu. Mm -hmm. Rozumíte mi naprosto? Děje se to, stává se to, chodí lidé takový a um, já bych možná řekla to asi před lety, dejme tomu možná tři, čtyři roky ještě nazpět, jsem vnímala, že je důležitá součást jít do té minulosti a pochopit to. Pak se to změnilo. Já už dneska cítím, že to není potřeba, protože jakoby běžný člověk, který nějak zásadně se duchovně nezabývá, pro něj konkrétní informace není jakoby prospěchu. Spíš mm -hmm. mu může ještě uškodit, protože na to není připraven. V určitých... Ano, že ji nerozumí. Přesně tak. Prostě příklad, někdo se dozví, že v minulém životě někomu hodně ublížil. K čemu mu to bude? On to nedokáže uchopit. Pokud není duchovní, Přesně tak. Ano. Ale vlastně to, co já dělám, když se něco takového děje, tam je, tam je cítit a vidět a znát, co je potřeba změnit teď a tady. Ono se něco stalo... Já teď mám na mysli jeden konkrétní příklad, tak ho trošku změním, aby nebyl rozpoznatelný. Jedná se tam vlastně o člověka, který uh, díky nehodě skončil poměrně špatně, a tam to vlastně bylo o tom, že ti kolem něj se měli naučit komunikovat spolu. Oni nekomunikovali, oni vlastně měli kolem sebe hodně negativní energie, mm. a toto se stalo, aby je to vytrhlo. Samozřejmě mm. to má návaznost. Proč? Je tam příčina následek, ale pro ně je teď důležitější uchopit tu přítomnost. Jinak se to bude opakovat znovu. Mm -hmm. V podstatě všechno, co tady nezvládneme, můžeme opakovat znovu. Vlastně v tomhle tom úhlu pohledu na čase nezáleží. Všichni tam můžeme dospět. Mm -hmm. Takže vlastně, když se někdo rozhodne teď ze svobodné vůle, že něco řešit nechce, tak prostě si to může napravit někdy v budoucnu. Takže to je taková i. Um, jakoby úleva slyšet pro lidi, kterým, třeba kteří už na té cestě jsou a podařilo se jim zahojit, ale jejich rodiče a prarodiče tam ještě nejsou hmm. a oni tam jednou taky budou. Takže k té vaší otázce. Ano. Pracujeme s přítomností. Já už cítím ty, asi ty tři roky zhruba, že už není potřeba se tam vracet, že můžeme to uchopit teď z toho počátku, vlastně z toho pochopení konstelace narození. Proč jsme sem přišli? A když to uchopíme a změníme, což ne každý dělá, v tomhle případě bohužel k tomu nedošlo, čili se nemění ta situace k lepšímu, tak když to pochopíme, tak můžeme změnit spoustu věcí. Takže to není o tom, že my jsme v nějakém vleku, že nemůžeme nic změnit, ale můžeme na to reagovat. A způsob, jakým na to reagujeme, mění naši realitu. Můžeme napravovat věci. Mhm. Takže v tom nejsme bezmocní. Čili v tom případě. Kdy ten člověk měl autohavárii, pravděpodobně se osadil na vozíčku, jak to, jestli to správně chápu, nebo minimálně na nemocničním lůžku velmi dlouho. A by se to vnímalo jako příležitost, nebo jste to chápala jako příležitost, dát uh, si do pořádku vztahy, že vlastně ta těžká, náročná situace je má stmelit. Přesný. Stmelit tu rodinu. Něba bych řekla dokonce nutnost v tomhle případě. Ano. Ale nebylo to přijato pochopeno a z toho důvodu ta situace se nezměnila. Až Přitom takhle. byla možnost, byla možnost, ale tady bohužel to pochopeno nebylo. Ale jak říkám, bude příležitost určitě v budoucnu. Mm. Takže zase je to, a to je další podstatné téma, které s tím souvisí, nepřejímat odpovědnost, mm. což lidi dělají. Dělají stále, trápí se osudem svých blízkých, ne. My nejsme za nikoho odpovědní, vyjíma sebe samých. Jak pomáháte lidem, kteří ten problém tam vztahu chtějí řešit, a ten druhý, třeba, partner, partnerka, hmm. to řešit nechtějí. Naopak, ještě je to jim na obtíž. Hmm. V podstatě by to nepřekáží tomu růstu. Jo, můžeme udělat spoustu práce u toho člověka, který hmm. přišel, a velice často on potom ten vztah vidí úplně jinýma očima. Lidi se mě ptají, budu já ještě s tím člověkem nebo ne, ale to je jako otevřené, to není jako nutně ano nebo nutně ne, spíše se mi opravdu mění náhled, ale častokrát dochází k tomu, co už jsme řekli, že tím, že já na sobě pracuji, měním energii, měním vyzařování i ty svoje vzorce chování ve vztahu, čímž pádem často i ta druhá strana se začíná měnit. Bylo dost párů, kde ten druhý nejprve nechtěl. A nebyl to vždycky muž. Bývají to ženy taky často, že nechtějí měnit a muž přichází naopak a chce řešit. Mm -hmm. Ale vlastně po čase se to mění. Tím, jak on vidí, že on nebo ona na sobě pracuje, mění to, tak to probouzí jejich zvědavost a častokrát je tam i nedůvěra totiž. Protože hodně lidí už třeba někde bylo a nemělo bohužel úplně dobrou zkušenost, takže mají pocit, že to nemá smysl to řešit. Takže jinými slovy, vždycky má smysl pracovat na sobě. Zaprvé proto, že to je jediné, co můžu opravdu měnit. Že? Protože jsem odpovědná jenom sama za sebe, ale měním tím i svoje vyzařování, svoji energii a častokrát prozoru. Vlastně uvědomím si, proč jsem přitáhl si takového partnera nebo přitáhla. A potom už je to na tom, jak to ten člověk vnímá. Někteří lidé vlastně to, co dříve pro ně byl problém, co viděli jako problém, už dokáže k tomu přistupovat jako k přijetí. Přijímám tě takového nebo takovou, jaký nebo jaká si, Což dříve neuměli. Jo, dříve mm. třeba ty ryby to bylo jako konec, konec světa a konec vztahu. A teď třeba je to o tom, mám se ráda, už vím, co to znamená, to je další bod, že lidi neví, jako co s tím, co to je mít se rád. Takže v tomhle případě třeba žena by se uzdravila vnitřně, začala by se mít ráda i svůj prostor, a začala by ho brát takového, jaký je. Že on potřebuje být také sám se svými myšlenkami na rybách. A kdo ví, možná by na těch rybách byl třeba jenom den a stačilo by mu to. Ano. Hmm? Přesně tak. <laughs> Rada by se na závěr zeptala hmm. z té dlouholeté praxe, kterou máte. Hmm, Kdybyste tak mohla působit, co lidi, lidstvo nejvíce trápí. Jaký je nejčastější vzorec, který O jako kterým trpíme jako mm. lidi? Já bych řekla, že lidi nejvíce řeší vztahy, mm. opravdu ty partnerské, ale i ty rodiny. Že to tak nějak opravdu prochází i napříč cizími zeměmi, mm. protože třeba, to vlastně píšu i tady v té knize, že v té první jsem vlastně vznesla takovou hypotézu, že ta zranění jsou opravdu všudy přítomná, všude je jedno, kde se člověk narodí, a je to pravda. Mm -hmm. ono opravdu, to jsou témata, kterými je ta planeta protchnutá. Já to vlastně trošku i vnímám jako kolektivní vzorec? Jo, přesně. Mm -hmm. A ta kniha vlastně ukazuje, jak, z toho vem. jak to změnit. A ono to funguje. To je právě na tomto úžasné, že, jak se říká, informace už jsou tady, jenom si je stáhnout. A vlastně, když aplikujete tady to poznání mm -hmm. a ty, ty pravidla, ono to má totiž ano. logiku. To je právě na tom to, to úžasné, že to není abstraktní, má to logiku. Mm -hmm. A když to aplikujete na kohokoliv ve svém okolí, bude to sedět. Čili je možné se z toho dostat. A vlastně je dobré si uvědomit, že já jako jednotlivec to nedělám jenom pro sebe. Já vlastně pomáhám. A bude to trvat. To rozhodně, ještě to není. Připravujeme si půdu pro další generace a dál. Ale vlastně společně tím, že se uzdravujeme, měníme tady to, tu atmosféru, která tady je na Zemi. Stejně tak naše děti uh, ji budou měnit. A my jim můžeme pomoct, vlastně umožnit jim, mm -hmm. aby byli tím, kým uh, přišli být, o čemže i kniha, aby si lidé mohli uvědomit vlastně, co ty děti tady přichází rozpohybovat, nebo naopak. A vytváříme tady úplně jinou atmosféru. A, ještě to bude trvat, sice, ale rozhodně to má smysl. Kdybyste mohla pojmenovat nejčastější kolektivní vzorec, které, který lidi zaměstnává a trápí? V těch vztazích, samozřejmě. Nejčastější. Nebo nejčastější dva kolektivní vzorce? No, to bude těžké je najít jeden nebo dva, ale dejme tomu, že častou brzdou uh, před pokrokem je vlastně neschopnost odpouštět. Uh, vlastně. S trvat si na tom, že se mi stala nějaká újma a jakoby nechtít tam to pochopení vidět v tom druhém. To je velice častá brzda toho růstu a pokroku, ale lidé si potřebují uvědomit, že odpustit ve skutečnosti znamená propustit svoji minulost, to, že já už nechci žít ve stejných vzorcích, že si uvědomuji, že mi nesloužili k dobru. Dalo by se to teda nazvat, že jeden z nejčastějších vzorců je Mít něco pod kontrolou, čili neschopnost pouštět. Mm -hmm. To je určitě, a důvěřovat. určitě určitě velká pravda, ano. Souvisí to komplexně s důvěrou v život, v tom, ano. že věci, které se mi dějí, slouží mému dobru. Čili nenazírat na to tak, že se mi děje nějaké příkoří nebo nespravedlnost nebo problém, ale že vlastně se naučím otevřít a vítat všechno, co do mého života. Přichází s tím, že skutečně nelze mít pod kontrolou vůbec nic ve skutečnosti. Dobře. A stojí to spoustu energie. Navíc. To určitě, obzvlášť většina lidí si to vůbec nemyslí, že nelze mít nic pod kontrolou, protože lidi by chtěli mít všechno pod kontrolou. A přesně, ale takový je ano. stav jejich života. Když se podíváte na, jej, na jejich život, jak, jak žijí, jak fungují, jaké mají vztahy, tak je naprosto jasné, že nemají nic pod kontrolou. Vy jste řekla jednu nesmírně moudrou věc a já si myslím, že to je velký klíč e, k našemu utrpení, nebo co si myslíme, že mám utrpení. A sice, že vlastně je, stane se nějaká situace, dejme tomu, dítě je o nemocním, musí do nemocnice a teď jsou tam určitý faktory, proč ten rodič tam s ním nemůže být, že má třeba domů další, doma další tři děti, že musí do práce, aby je uživil, a tak dále, a tak dále. A nebo že je režim, který hmm. nedovoluje, aby hmm. ten rodič tam s ním byl. A teď je to, to závisí na tom, to dítě je samozřejmě proto dítě to je obrovský trauma. A teď to záleží na tom, jestli ten rodič to trauma s tím dítětem řeší a zpracovává, nebo ne. Jasně. Čili pokud on to s ním vykomunikuje a vysvětlí mu, prosím tě, je to takhle, nemocníci mi nedovolí, abych tam s tebou přespal jenom tě smím naštívit, anebo já musím nutně do práce, abych uživil další dva svou rozence a tvoji maminku, abych zaplatil nájem. Pokud on to teda nějakým způsobem mm. vykomunikuje, tak to dítě, teda je tady velká šance, že to dítě si to v sebe neuloží jako trauma. Že je schopný mm. i tím malým dětským rozumkem mm. to pochopit, že tatínek jinak nebo maminka jinak nemůže. Pokud on není schopen to vykomunikovat, tak vlastně v tom dítěti se odehrává všechno možný. A ukládá se tam všechny mm. možné typy traumat. Je to velká, že mě velká, rodiče nemají rádi, že mě opustili. Nebo že se jim něco stalo. Mm. Ano. A, no prostě x, x různých vzorců. Je to vše, ta komunikace je tak důležitá, že? Naprosto. Stejně jako to, aby rodiče, když ví, že chybovali, se nebáli za dítětem přijít a říct mu to. Ano. Ty dnešní děti reagují okamžitě. Já znám spoustu dětí, ano. které dokáží říct: Je to v pořádku, už jsem ti odpustil. Pojďte hmm. si, jak je to obrovský pokrok oproti tomu, co to bylo dřív. Jako odpuštění se nekonalo kolikrát jo. celou generaci. A to dítě ano. je schopné říct, když maminka přichází a říká: um, odpust, byla jsem unavená z práce, nechtěla jsem teď být na tebe podrážděna, mám tě moc ráda, a dítě řekne to v pořádku, odpustila jsem ti. Tak je to naprosto úžasné. A trauma se nekoná, ale když máma, nepřijde, se nekoná. Když máma nepřijde, co vzniká? Když je to opakované, nutno taky podotknout, že to není jednorázová záležitost, ano. ale musí se to dít pravidelně, což znamená opět, že rodiče mají nějaké vzorce, které neustále opakují, takže to dítě vyrůstá v určitých vzorcích. Ano. A potom samozřejmě v tom dítěti může vznikat pocit, nemá mě ráda máma nebo tak. Nemají mě ráda. Nejsem dost dobrý, protože děti si to vztahují proti sobě. A to je další velikánský problém lidí dnes. Lidi nevěří tomu, že jsou dost dobří. A mají tendenci to honit přes výkon, ať ženy nebo muži. Hmm. Takže co největší výkon, ano. protože pak budu mít... Po... A stejně nemám pocit, ono to, pak tím, to ono nepomůže. Pak zasloužím a tu pozornost si přitáhnu. Že jo, ano. A ono to nefunguje stejně. Čili pokud já bych ten náš dnešní rozhovor hmm. mohla nějak uzavřít s nějakým výstupem, tak bych to možná mohla nazvat, že nebo mohla nastavit tak, že komunikace ve vztazích, v situacích je nesmírně důležitá, že díky tomu, že my to nejenom sdělíme, řekneme, jak to máme, co se odehrává v té situaci, ale projevíme i pocity a city, tak tím vlastně přejdeme k dalším traumatům mm -hmm. do budoucna. K dalším vzniku nových vzorců a, a mechanismů a bloků. Bloku, čili ta komunikace nesmí důležitá. Ano. A učit se to a nevzdat to. Ano. A opravdu to funguje. Maminky, často maminky se bojí, když jsem, já, já dělám chyby, já jsem tohle, já jsem zakřičela a něco, to nevadí, ale to nevadí to vysvětlit. Věřte tam no. a, a ještě ideálně věřte toto, no. proč ano. to vaše dítě k vám přišlo, nebojte se mu říct, moc ti děkuju, že jsi mi otevřela, nebo otevřelo srdce. No. Já rozumím tomu, proč jsi přišel. A ty děti to vnímají, ty děti, no. oni rozumí tomu, proč jsou tady. Takže. Nebo říct, že dneska mám takový trápení v práci a pak jsem na tebe takhle bohužel vyjela, tak, hmm. tak se nezlob, já prostě se příště budu snažit si ovládat. A i po, po bloku, po traumatu, Jistě, to a dítě hlavně říct, mám tě ráda, mám tě moc ano, ráda. ano. A ty za to vlastně nemůžeš, ale já jsem prostě se s tím nějak nevyrovnala, cokoliv. A i si to ověřit, rozumíš tomu. A to dítě mm -hmm. tomu rozumí, pochopitelně, protože si to umí spojit. Ano. Dokonce i roční děti jsou schopné vnímat to. Mm -hmm. I když nerozumí každému slovu, oni zase komunikují jiným kanálem, ano. takže chytají naše obrazy a naše pocity. Řekla jste hezky, rozumíš tomu, chápeš to, a ještě si to ověřit. Mm -hmm. No, já bych vám chtěla poděkovat za velmi moudrý a zajímavý rozhovor, povídání. A ještě prosím vás, na závěr nám prozraďte, když budu mít diváci zájem vaše knížky koupit. První tu tady bohužel nemáme, strach s opuštění. Hmm. A ta druhá, já ještě jednou ukážu hmm. na kameru, kde si je můžou objednat, nebo kde je zakoupí. Tak určitě nejjednodušší cesta je podívat se třeba do vyhledávače typu Heureka a hmm. vědou vám vlastně všechny obchody, ve kterých jsou. Jinak tuhle knihu si mohou u mě koupit i osobně. Hmm. A v Jinak bych řekla, že kdekoliv budou chtít. Jo, kancelář byl luxora, tak. Určitě ano. Dobře. Moc děkuji za pozvání. Rádo se stalo. Bylo mi ctí. Tak se mějte, co nejlíp. Vy také.